Jsem Miriam Poperová a toto je 5 tipů na dobrou makrofotografii. Úplně nezbytné pro každého makrofotografa je poznání fotografické techniky a poznání vlastně toho svého stylu fotografie, používat ne úplně makrorežim, který je dostupný v podstatě na každém fotoaparátu, ale naučit se pracovat manuálně s nastavením foťáku, naučit se dobu uzávěrky, clonu, ohniskovou vzdálenost. A to jsou takové ty základní atributy, které jsou základem pro kvalitní makrofotografii. Mojím druhým typem je focení na zrcadlové ploše, kdy si vezmete například menší květinu, kterou položíte právě proti zrcadlu a vytvoří to krásný zrcadlový efekt. Můžete použít i různé odrazky nebo menší zrcadílka, kterými si uděláte hezký efekt a nemusíte mít ani drahé vybavení. Použití dobrých světelných podmínek. Určitě si vyberte místo, kde je hodné světlo, a někdy použít i protisvětlo, protože když fotíte proti určitému lístku, klidně se tam zdůrazní jeho žilnatost a je to velice potom hezký efekt. Nejlepší je fotit ráno, v skorých ranných hodinách, kdy je ještě dostatek rosy, vlhkosti a je tam docela dost mizu, který je v strnulé poloze a teda se dá velice rychle a dobře zaostřit. A není to takový problém při focení. A to si myslím, pro začínajícího makrofotografa je docela klíčové. Taky používat kapky rosy nebo vodu, která rozptyluje světlo a udělá to hezký duhový efekt na samotném listu. Dalším mojím typem je výběr správné fototechniky, proto používám většinou objektivy s velkým zvětšením a s tím, že mají dostatečnou redukci vibrací, protože docela je to stresující moment té chvíli, když máte vyfotit narychle nějaký objekt. Výběr vhodného ročního období. Musíte se přizpůsobit přírodě a poznat přírodní cykly, kdy se v okolí nejvíc vyskytuje hmyzu, motýlu a podobně, což bývají většinou letní a jarní měsíce. Vytvořit si v zahradce například nějaké lavandulové keře, přilákat si v podstatě ten hmyz k sobě. Jsem Miriam Poperová a tohle byly moje tipy na makrofotografii.